Greek a je 6 let hraje stolní tenis. Hraje za nejlepší klub v Česku, TTC Ostrava 2016, který hraje Ligu mistrů. Trenérsky se o mě stará Tomáš Demek a česká legenda Petr Korbel. Jsem několikanásobný mistr ČR, pravidelně jezdím na tréninkové kempy pro evropské talenty. Letos jsem byl vybrán za Evropu na kemp celosvětových nadějí do Kataru. Mým největším úspěchem je výhra Euromilion Challenge ve Francii a mým největším snem je dostat se na olympiádu a uspět na ní.